Arius, který staví hači. A toť se jak Race Delivery, vole. Tam chce koupit kouky zadní světla na 180 SX. Kecává chudáka Japonů. Hned u silnice jde vidět takhle S13 s low brain nálepkou. Tam má taky docela dost nadriftováno, když se podíváte, jak vypadá. Ale vidíte tu Supru a hači křoví, ty tam budou docela dlouho. A zajímavý je pak koukat ještě na další S13 180 SX, která je tam narvaná na předek. Ale možná je na CSTčkách. Úplně tady by lítali všechny ty děcka. O, Supra, Supra, Supra. Ale hustý, jak je tady s fendrama. Levin stylově jezdil mlhavky takhle. A má klakson z Up Garage. Ta žlutá hači vzadu má dobrý zrcátka. Pak tady zahozený Marek v křoví. Bez blinkru, cigánský kola, velký křídlo. Co to je za křídlo? 3, 2, 6 power. A Ganadory. A když se podíváte, jak je to takhle vyskládaný, ale týpci jsou teda známí s tady tou svojí hači. Taký barevný kombo, který se nikde moc nevidí. Vepředu je pak 80 česká a Zemoš. 300 ZX. Wolverine. Jednooký mezi slepými. A tady. Hele, říkám, no, že přeho tohle nabourat a ta nabouraný má CSTčka. Být smutný, Pavle, takže co? Že musím být smutný? Má kouky světla. Vy jste smutný. A co jsi říkal? Tyči, vole, vy jste všichni, vole, úplně všude. Bych se zeptal, jestli není možné ty kola koupit ty kouky. Zatím se tady maká na Chaseru v dílně. Ale tohle je dobrý, takový drift spec s novýma gumama. Nový gumy vepředu vzadu, Candy. Mně se vždycky nejvíc líbily S15, když měl jenom takhle ten jednoduchý bootlip. To bylo hrozně čistý. Hrozně čistý. Ale ta izolepa... Nevím. Jo, tohle Fame. To jsem trošku cenil, že má nálepku vevnitř i zvenku. To dělá takový cool efekt. To se možná poučím. A budu to dělat taky. Dobrý kola. Přesunuli jsme se na niši a co je zajímavé, tady je ta Arius S13, kterou jsme viděli zaparkovanou ve křoví, když jsme u nich byli na návštěvě a říkali jsme si, hele, s tím se možná jezdí, to nevypadá zase tak staře. A hustý je, že je takhle na Ebisu. Ten starý pán, tak to má takhle brejle odložený na palubovce. Se zvědavý, až to vidí v akci. A by the way, tam úplně vepředu v boxech sedí Naoki. A Pavel se takhle baví s Pončákem o toho G-Corsu. Ale za 10 minut se jde Super Dantaj, tak se podíváme na to, jak to vypadá.